Zima a Vánoce se už nezadržitelně blíží. V Praze již tuto sobotu vyjíždí vánoční flotila vozů MHD. Ještě předtím ale přijíždí náš Metrobus Express. Již tuto neděli vyjedou na příměstských a regionálních linkách pražské integrované dopravy dopravci vzešli z otevřených soutěží, pořádaných v minulých letech. V řadě oblastí zůstanou na linkách jezdit stejné společnosti jako nyní, ať už z pozice licenčního dopravce nebo jako subdodavatelé. Například na Sedličansku, Belvarovsku či Dolnobřežansku, ale vyjedou dopravci, kteří v PIDu dosud žádné výkony neměli. Nově uzavřené smlouvy cestujícím zpravidla přinesou vyšší komfort cestování díky novým kapacitnějším autobusům či většímu počtu spojů. Systém PIT se navíc rozroste o několik dálkových linek, mimo jiné do Sušice, Strakonic či Špidlerova Mlýna. Celkový počet změn je ale obrovský a není v našich silách ji předat v jedné zprávě. Jejich kompletní souhrn najdete na stránkách pit.cz. Pražský dopravní podnik získal povolení na elektrifikaci dalších dvou autobusových linek. První z nich je dnešní 131, jezdící z Bořislavky na Hradčanskou. Trolejové vedení vyroste v oblasti Hanspaulky, naopak v Bubenči pojedou trolejbusy na baterie. Trasa linky 51 povede v místech, kde byla ve 30. letech minulého století éra pražských trolejbusů započata. Pod dráty půjde také linka 176, spojující Karlovo náměstí a stadion Strahov. Pod trolejemi se bude jezdit na levém břehu Vltavy, kde vozy musí zdolávat výrazné stoupání. Oblast Strahova ale čeká změn více. Dopravní podnik totiž nedávno získal stavební povolení na ještě významnější projekt. Výstavbu tramvajové trati z Malovanky. Tuto neděli se po rozsáhlé rekonstrukci naplno otevřel Barandovský most. Práce omezující silniční dopravu skončily o rok dříve oproti původnímu harmonogramu. Oproti plánům se změnila také cena oprav, avšak opačným směrem. Může za to především speciální vysokopevnostní beton, který se na stavbě použil. Dále pak skutečnost, že most byl v horším stavu, než se předpokládalo. A na výsledné sumě, která je takřka dvakrát vyšší než původní odhad, se podepsala také inflace. Co se ovšem nepotvrdilo, byly hrozby nevídaného dopravního kolapsu v celém hlavním městě. Most by měl nyní sloužit bez nutnosti větších zásahů minimálně dalších 40 let. Minulý týden byl nejspíše na několik let možné naposledy se projet tramvají po Libeňském mostě. Nyní se však přemostění z důvodu svého stále se zhoršujícího stavu pro tramvaje uzavřelo zcela. Náhradní autobusová doprava se rozšířila na celý úsek Palmovka-Dělnická, což je oproti dřívějšímu stavu řešení bezpečnější, komfortnější, provozně výhodnější a celkově smysluplnější. V areálu PVA Expo v pražských Letňanech minulý týden proběhl další ročník autobusového veletrhu CzechBus. Oproti minulým létům šlo o poněkud menší přehlídku nových vozů, kterým dominovaly zejména autobusy, které v souvislosti s novými smlouvami postupně vyjíždí na linkách pražské integrované dopravy. Od letoška se bude veletrh konat již jen jednou za dva roky. Další ročník se tedy uskuteční až v roce 2026. Plzeňské městské dopravní podniky zahájily další vlnu obnovy svého vozového parku tramvají. Od letošního listopadu do konce roku 2025 jej posílí celkem 10 vozů Škoda 40T, které na rozdíl od předchozích dodávek disponují drobnými úpravami interiéru, zejména polstrovanými sedadly. Po dodání všech tramvají bude Plzeň prvním městem, kde z pravidelného provozu zmizí vozy T3 z původní skříní. Noční vlak z Prahy do Curychu přes České Budějovice čeká roční výluka. Důvodem jsou práce na rakouské infrastruktuře poblíž Lince, kde se trať rozšiřuje na čtyřkolejnou. Kvůli tomu se posunula časová poloha spoje, k němu se lůžkový vůz po příjezdu z Česka připojuje. Vagon bude příští grafikon nasazován jako druhý na nočním vlaku jedoucím do Curychu přes Německo. Jak jsme již zmínili, od pondělí se pro tramvaje kompletně uzavřel Libeňský most. A to na tak dlouho, že omezení ani není vydáno jako výluka, nýbrž jde o trvalý stav. Pomalu se chýlí ke konci také prodloužení tramvajové tratě na Pankráci. Ke slavnostnímu otevření posunuté zastávky má dojít v pátek 13. prosince. Naopak stejnojmenná stanice metra se na celý rok uzavře 6. ledna.
No a to už je úplný závěr 24. Expresu roku 2024. Za 14 dní tu bude zase další.